Jer Stanislav Lec píše, když jsem si myslel, že jsem dosáhl dna, z dola zabouchali. Dobře řečeno, o čem všem to vypovídá? Že člověk si myslí, že všechno už je. Co může být horšího? Ale ve skutečnosti je ještě nižší patro. A měj na paměti, že tam máš své místo, zarezervované pro tebe. Pokud se budeš i nadále chovat tak, jak se chováš nyní, tedy dotýkat se dna, zjistíš, že to není dno. Můžeš ještě níže a ještě níže a ve výsledku to hranici nemá. Jaké myšlení přijmout, abyste nepadli na dno? Ani se nepokoušet k němu přiblížit. V žádném případě nedávat souhlas k pádu na dno. Je potřeba se nějakým způsobem držet zuby nehty toho místa, na kterém se nacházíš a snažit se vzdálit. To znamená celou dobu od dna? Od dna, ano. Musím vědět, co to je dno? No, obecně je to propast. V principu dno není. Ne, je 7 úrovní pekla a dále tam je o tom napsáno. Ano, ale je toho mnohem víc. Dobrá, tedy pokud jste se toho dotkl, co znamená peklo? Je to dno doopravdy? Spalující poznání vlastního sobectví, podlosti, lenosti a tak dále. A to jedno? To jedno. A když se objeví takové dno, jak říkáte, něco tak hrozného, takové peklo, co člověk musí udělat? Má velmi dobrou pozici. Člověk cítí, že právě v tomto stavu může přilnout ke Stvořiteli. Ano, jinak to nejde. To je krásné. Jiný způsob není. Takže jste to všechno tak nějak přivedl na tuto cestičku, že tak či onak je nutné pocítit dno, aby bylo možno přimknout se ke Stvořiteli. Nezbytně. A přitom velmi, velmi takové skutečné, pravdivé dno, kdy není nic jiného, jen ta hloubka, pouze ta propast a z ní je jen jeden východ. Ke Stvořiteli. Ke Stvořiteli. To je velmi dobré. To je tak vše uspořádáno jednoduše s ohromující láskou. Tady jste ještě i slovo láska uvedl. Ano. Bez ní se tu neobejdeš. Takže prakticky dosahuji pekla, takového vnitřního sežehnutí, vnitřního schoření a to všechno z nějaké vyšší lásky. Ano. A v tom začneš pociťovat pravou lásku Stvořitele k sobě. A cítíš, jak tě spaluje tvoje vlastní pohrdání, bezmoc, zbabělost a tak dále. Očekávám, že budou otázky. Každý se zeptá. Opravdu každý musí k tomu dojít. Opravdu taky já? Každý ve svých možnostech. Každému je dána jeho míra, ano? Ano, ano. Ale to není nic nadpřirozeného. Všechno je to o poznání vlastní přirozenosti.